Ahoj! Všechny vás moc srdečně vítám ze tohoto webu Ariovi a ve tomto videu jsem vám chtěl ukázat, a kde koupit oficiální verzi Minecraft Premium na oficiálních stránkách Microsoftu máte také odkaz na stránky. V popisu a nyní si můžete si koupit Minecraft Jones Minecraft Legends, klikněte zde. A nyní máme na výběr Minecraft pro počítač, Minecraft pro telefon, Minecraft pro konzole a další vybereme počítač. Nyní si můžete vybrat verzi postoje nebo verzi deluxe jako základní, klikněte koupit a teď se musíme přihlásit nebo se zaregistrovat. OK, až to uděláme, zůstaneme přesměrováni na způsob platby. Vyberte si zemi dobře, jak vidíte. Tady to máte. Musíte projít způsob platby také Paysay Card, PayPal kreditní karta v pořádku. Takto si můžete koupit Minecraft Premium. Kolik toho bylo v tomto videu. Děkuji za pozornost. Máte palec nahoru, odebírejte kanál, napište komentář. Ahoj česky.